uděláme zásah, je to tam konec, nebliká. Když je zásah, tak tam bliká dioda. Jo. Takhle. Teď uděláme zásah, už tam bliká, konec. Zásah, konec. Zásah, konec. Takže zdá se, že to fakt asi funguje. Takhle zblízka. Jo, jinak je sluníčko teda. A na sluníčku zatím otestováno tak 20 metrů.